Hezký den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Plného života České zemědělské univerzity a dnes se budeme věnovat tématu lesních požárů. Není to tak dávno, co obyvatele severu Čech v Českém středohoří zažili lesní požár. Ve světě teď aktuálně s lesními požáry bojují v Kanadě. Dá se tedy vůbec spolehlivě předejít lesním požárům? A když už vypuknou, jak správně postupovat při likvidaci ohně? A čekají nás do budoucna častěji v našich podmínkách lesní požáry? I na tyto otázky odpovíme s dnešním hostem. Já vítám inženýra Romana Berčáka z fakulty Lesnické a Dřevařské České zemědělské univerzity. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme na úvod si vlastně vysvětlit, co je to lesní požár. Tak lesní požár je vlastně nežádoucí hoření, které nám vznikne v lese nebo z nějakého prostoru se nám do lesa rozšíří. To znamená, že probíhá hoření, hoření v lesním porostu. To je zjednodušeně tohle je lesní požár? Rozumím, takže to není nějak jak by cílené, organizované, ale je to prostě samovolně vzniklé. Přesně tak, nežádoucí hoření. Vy jste mezi vědci tak trošku jednorožec, protože problematice požáru lesů se u nás mnoho let vlastně podrobně nikdo nevěnoval. Proč u nás bylo téma lesních požárů v posledních desetiletích upozaděno? Myslím to tak, že publikací k prevenci, nebo třeba k likvidaci lesních požárů u nás za posledních několik desítek let mnoho nevznikalo. A vlastně vy a vedoucí vaší práce, musím zmínit profesora Holušu, jste tohle téma poletech otevřeli. Tak čím to je, že to nebylo v kurzu? Je to určitě tím, že lesní požáry jako takový nikdy nebyly velký problém na území, na území České republiky. Vyspíše to byla vždycky taková ojedinělá záležitost. Požáry vznikaly a vznikat budou, ale nikdo nikdy nevěnoval jako větší pozornost tomu, proč vznikají, jak vznikají, za jakých příčin a tak dále. A v rámci, v rámci katedry ochrany lesa vlastně, uh, jsme si uvědomili, že Ochrana lesa není jenom ochrana proti kůrovcům proti, aby, proti biotickým škodlivým činitelům, ale i ty abiotika, jako je vítr, jako je požáry, do té ochrany lesa patří. Takže to je ten důvod, proč jsme se tomu začali výrazně věnovat. Uh -huh. A vy jste se zabýval také problematikou zdrojů vody v krajině ve vztahu k požárům. Mohl byste tedy vysvětlit, co si pod tím představit? Každý lesní požár, který chceme zahásit, tak potřebujeme samozřejmě hasební látku, což v případě lesního požáru bývá. Z 99% voda. A v okamžiku, kdy té vody je nedostatek v té krajině, tak vlastně hasiči potřebují mnohem víc sil a prostředků pro to, aby tu, tu vodu na to požářiště dostali. To znamená, čím větší informací mám o těch vodních zdrojích, kolik v té krajině je, kde, kde ty vodní zdroje jsou, tím vlastně ti hasiči jsou víc připraveni na, na tu likvidaci toho požáru, protože vědí, kolik té vody v tom daném okolí je a jsou schopni vlastně tu vodu z toho, z toho prostředí čerpat. Takže ten výzkum vlastně přímo pro praxi přinesl řekněme hasičům takovou takovou pomůcku, takový nábor těch. tak, vyloženě, vyloženě máme algoritmus, který dokáže vlastně spočítat nějakou prostorovou vzdálenost Vlastně lesa, kousku lesa k té nejbližší vodní nádrží při nějaké teoretické úvaze spotřeby vody. To znamená, že je schopný ukázat to slabé místo, to znamená, že třeba ta, ten vodní zdroj je vzdálený 10 kilometrů od toho, od toho kousku lesa. A tam by mohl být problém. Tedy to jsou při přesně ty místa, hmm. kde by mohl nastat problém. Hmm. Jak vlastně probíhá požár? Co způsobuje jeho šíření? A teď to myslím z toho řekněme vědeckého fyzikálního hlediska. Tak. Když si vezmeme ten vznik toho požáru, tak samozřejmě existuje nějaká predispozice vůbec toho, že, že nám ten požár v tom prostředí vznikne. Rozdělujeme to, rozdělujeme to do tří základních uh, takových kategorií. Uh, palivo v prostoru, to znamená, co v tom daném prostoru mám, jako, jakou to palivo má strukturu, jaký je množství toho paliva, jakou uh, to palivo má vlhkost. Pak samozřejmě závisí na klimatických podmínkách, to znamená aktuální teplota uh, vlastně. Uh, dlouhodobé sucho nebo, hmm. nebo srážky, které tomu předcházely. A pak jsou to samozřejmě i faktory topografické, to znamená, v jakém prostředí se nacházím, v tom lese, jaký ten les má strukturu a tak dále. Hmm. A on, obyčejný požár v lese vlastně nemusí být až takový problém, to se většinou dá nějakým způsobem zvládnout, ale oheň v kalamitních a bezzásahových plochách, to je právě poměrně velký problém. Pojďme si to tedy teď trochu vysvětlit, co jsou vlastně kalamitní plochy. Tak kalamitní plocha je plocha lesa, která byla poškozená nebo zničená nějakým škodlivým činitelem. V posledních letech jsme byli nejčastěji svědky vlastně kurovcových kalamit, což si představte jako suchý porost vlastně zničený kurovcem. To znamená, že ten ten les už nežije. Hmm. To poškození je plošné, to znamená, že to nejsou nějaký malí kotlíky několika áru, ale jsou to několika i desítek hektarů velké plochy. A to samé je vlastně i třeba způsobeno uh, větrným polomem nebo větrem, kdy dojde vlastně k vyvrácení velkého prostoru uh, lesa. A to je právě ta kalamitní plocha. Uh -huh. A ty stromy tedy po tom napadení kůrovcem, jenom abych si to představil, ty stále stojí nebo jsou pokácené? Uh, ty stále ty stále stojí a v okamžiku, v okamžiku, kdy vlastně jste v hospodářském lese, tak samozřejmě dochází k těžbě tady těchto stromů. Ale i po vytěžení, vytěžení té plochy ten, ta plocha samotná, ta, ta holina, která vznikne tak taky nějakou náchylnost na, na ten lesní požár no. má. Ale v porovnání v porovnání vlastně s nějakým bezásahovým prostorem tak je to tak je to úplně uh, na nižší úrovni nebo ten, ten ta. Uh, to riziko vzniku, ta náchylnost hmm. na ten vznik je, je nižší. Hmm. A pojďme tedy na ty bezzásahové plochy. To jsou jaké místa? Nebo jaká to, místa? Jsou, to jsou místa, které jsou vlastně uh, také původně kalamitní plochy, ale tím, že vlastně ten management, uh, to, to obhospodařování toho, toho prostoru je trošku atypické. To znamená, že nedochází vlastně k vytěžení té hmoty a dochází k postupné degradaci toho materiálu tak vlastně nedochází k snížení množství toho paliva, množství aha, toho hořlavého materiálu, jak už jsem říkal, tak to šíření nebo vznik toho požáru závisí taky na množství toho dostupného materiálu a v okamžiku, kdy ten v tom bezásahovým prostoru vlastně nedojde k vytěžení, tak proto se ta plocha stává tak náchylnou a tak rizikovou pro intenzivní šíření požáru. Protože uh, ta zásoba toho, toho paliva, toho faktoru, který nám hmm. ovlivňuje to šíření, je vlastně obrovská. Hmm. Tak ono to je celkem známo, že suché dřevo zkrátka hoří lépe než, než samozřejmě živý strom. Uh, jsou požáry vlastně tady u nás, nebo stáhneme to na střední Evropu, běžné a nebo, nebo přibývají? Uh, běžné jsou požáry v, téměř celosvětově, ale když si to stáhneme na. Střední Evropu, tak u nás lesní požáry přibývají, nebo ve střední Evropě lesní požáry přibývají. Naopak třeba na jihu Evropy uh, jsou lesní požáry na stejné nebo nižší úrovni, ale naopak roste nám jejich vlastně inten ne, ne, intenzita, spíš uh, jako nebezpečnost, mm -hmm. uh, velikost uh, a tak dále. Mm -hmm. A čím je to vlastně způsobeno klimatickou změnou, kůrovcem? Je to kombinace zase faktorů. Mm -hmm. uh, klimatická změna jako taková, uh, vyšší teploty, méně srážek, nižší uhrny a vlastně sněhové pokrývky, tak hrají roli v tom, že ten, ten, to lesní prostředí je vlastně více náchylné na vznik toho požáru. Hmm, hmm. A do toho samozřejmě kombinace kůrovce, což nám dodává ten, ten to palivo, ten hořlavý materiál do toho prostoru. Takže je to kombinace faktorů, ale tím primárním spouštěčem je vlastně změna toho, toho klimatu. Hmm. Někdo říká, že požár v lese je vlastně přirozený a pomáhá obnově lesa všem organismům, ale je tomu taky u nás, protože přeci jenom v oblastech, kde jsou každoročně velké požáry, tak to asi opravdu tak funguje, ta příroda je na to zvyklá, ale jsou na to stavěné i naše lesy. Nejsou. Je to jeden, jeden, z takových hlavních trošku jako nepravd, který se, který se neustále omílají. Naše lesní porosty nejsou adaptovány na lesní požár. To znamená, že naše dřeviná skladba není schopna odolávat ohni. Dřeviny, které jsou vlastně naše běžní hospodářské dřeviny, které jsou vystaveny ohni, tak jsou vlastně stresovány, dochází, dochází vlastně k jejich částečnému úhynu. Některé dřeviny jsou schopné ten oheň schášet lépe, některé více, ale obecně lesní požár ve střední Evropě je negativní činitel a jakýkoliv management v tomhle směru vlastně u nás nejde použít, protože ty, ty porosty, ta dřevina, skladba na to není adaptována a my vlastně tím požárem v té střední Evropě my ten les ničíme. Na rozdíl existují prostě druhý, druhý a různých stromů, které jsou vlastně adaptovány hmm, na ten lesní hmm. požár. A tam to funguje, ale není to, není to příklad v střední Evropě, hmm. kde opravdu takový management my nemůžeme použít. Právě proto se na to ptám, protože on ten, ten mýtus je poměrně častý, člověk ho, člověk ho, často slyší a ono je trochu rozdíl, když se budeme bavit o oblasti někde v Jižní či Severní Americe a pak, pak tady u nás. Kdy je vlastně nejrizikovější období pro lesní požáry? Je to léto, které člověka napadne jako první? Co se týče střední Evropy, tak máme takový dva vrcholy, co se týče početnosti lesních požárů. První je jarní vrchol, kdy vlastně vrcholí někdy na přelomu března a dubna. Je to z důvodu právě množství vlastně suché, suché trávy, která je, která je v lesních porostech vlastně v kombinaci třeba s mírnou zimou a v kombinaci právě ještě s doznívajícím vlastně lesní činnosti, to znamená pálení, klesů a tak dále. Tak to je ten první vrchol to jaro a ten druhý vrchol je samozřejmě v létě, kdy tomu nahrávají hlavně klimatické podmínky. A taky třeba větší návštěvnost lesa, co se týče lidí, turistů a tak dále. To mě teď, to mě, ano, to mě teď tak napadlo, vlastně uh, jsou nějaké statistiky o tom, jestli uh, jsou právě turisté a lidé tím nejčastějším spouštěčem těch požárů. Je to tak? Tak člověk jako takový v našich podmínkách, nebo i v podstatě v celé Evropě celosvětově způsobí přes 90, 95, hmm. v našem případě je to 98 lesních požárů, způsobí člověk nějakou svojí činností, ať už je to nedbalost, ať už je to žářství a tak dále. Takže, hmm. takže člověk v tom hraje velmi výraznou roli. Tak 98 to jsem ani nečekal, to je hodně vysoké číslo. Co skladba lesů? Je to také problém, který může nahrávat lesním požárům, bude třeba i do budoucna o tom trochu více uvažovat a nějaký pozměnit. Když se bavíme o skladbě lesů, tak je třeba říci, že musí může hořet jakýkoliv porost. Ať je to jehličnaté, ať je to listnatý, ať je to smíšenej. Když se bavíme o lesním požáru v našich podmínkách, tak se nejčastěji bavíme o tzv. pozemních lesních požárech, takže pro nás není ani tak důležité vlastně, jaká je dřeviná skladba, mm. ale spíš co se nachází na povrchu té lesní půdy. To znamená, Obecně považujeme jehličnaté dřeviny za ty hořlavější, to znamená ten obsah těch hořlavých látek v tom opadu, v tom jehličí je větší a ta pravděpodobnost nebo schopnost tvořit to teplo při tom hoření je samozřejmě vyšší, ale primárně, primárně se musíme soustředit, co je na povrchu té lesní půdy, to znamená, pokud je ten porost hodně světlej, je tam dostatek světla, nacházejí se tam traviny, které vlastně jsou snadno zapálitelné a to většinou bývá ten spouštěč. Takže spíš se soustředit na ten povrch té lesní půdy a vnímat tu lesní půdu z toho hlediska náchylnosti na vznik toho požáru a soustředit se spíš, spíš na to, co, co nám hoří na tom povrchu, než na tu dřevinnou skladbu, která jenom v podstatě doprovází, doprovází tu nějakou tu teorii hmm. toho, toho šíření požáru. To je taky možná poměrně zásadní informace, že tedy, jestli to chápu správně, tak oni něj hoří ty větší problémy, hoření těch travin, nikoli těch dřevin a těch stromů. Chápu to tedy správně při tom pozemním. Přesně požáru. tak, přesně tak. Záleží na tom vlastně v okamžiku, kdy vám hoří traviny, které jsou snadno zapálitelné. To znamená, že objem té, té trávy, toho stébla je malý, to znamená, že ten, ten daný materiál, ta travina dokáže rychle ztratit teplo a rychle se připravit na takzvané nahoření. Na to znamená, že ztratí, tepl, ztratí veškerou vodu mm. a je schopná hořet. To znamená, že ty tráviny jsou snadno zapálitelné, rychle vyhoří, rychle uvolní teplo a rychle se v nich požár šíří. Na druhou stranu větší materiály ztrácejí vlastně teplo postupně pomaleji a trvá delší dobu a potřebují větší množství té, to, té teplné energie proto, abych ty, ty větší materiály zapálil. To znamená, že traviny. A ten jemný materiál, to je ten hlavní spouštěč hmm. a ten motor vlastně těch, těch, těch běžných lesních požáru. A stromy jsou tedy až takový, řekněme, sekundární Přesně pohon. Přesně tak. Hmm. Stromy do toho vstupují právě v, třeba v těch kalamitních plochách, v, v těch bezásahových plochách, kdy ty stromy se právě strávají pak zdrojem toho hoření a to hoření vlastně je intenzivnější a vlastně uh, velmi špatně kontrolovatelné. Hmm. Hmm. Jsou u nás nějaké lokality, které jsou, řekněme, ohrožené požárem více než jiná místa? Jak už jsem říkal, 98 lesních požárů nám způsobí člověk. To znamená, že ty ohrožené lokality jsou hlavně lokality, které jsou hodně hmm. navštěvované člověkem v okolí turistických atrakcí, velkých měst, kde vlastně se dochází ke střetu toho člověka jako iniciátora toho hoření a právě těch predispozicí toho prostředí, to znamená množství tra, těch travin a vlastně za množství nebo náchylnosti toho lesního prostředí na hmm. ten lesní požár. Takže kombinace vlastně náchylnosti. A toho člověka jako takového je většinou ten spouštič toho lesního požáru. Pojďme si to možná teď tak trochu probrat od začátku. Samozřejmě základem boje proti požáru bude asi prevence, tady aby ideálně nedocházelo k požárům. Co v téhle oblasti je vlastně třeba v našich podmínkách nutné zlepšit? Co je potřeba zajistit pro správnou prevenci? Pojďme si to rozdělit na dvě části. Prevence můžeme rozdělit na prevenci, takovou obecnou prevenci a na připravenost lesa nebo připravenost hasičských jednotek na lesních požár. Pokud se budeme bavit o té klasické prevenci, tak jeden z největších vlastně faktorů, který vnímám v oblasti prevence je osvěta. Hmm. To znamená i, i ten dnešní podcast, i vlastně ta, ta nějaká mediální snaha vlastně ty lesní pož požáry dostat podkůžitel tomu obyvatelstvu je vlastně formou osvěty, to znamená podat informaci občanům o tom, co je to lesní požár, proč vzniká, jak vzniká, jak se proti němu bránit. Proč je nebezpečný, a tak dále. Takže osvěta je jeden z těch nejzákladnějších vlastně principů té prevence vzniku požáru. A když se budeme bavit o té připravenosti lesa, tak určitě uh, se musíme uh, bavit o lesní cestní síti, to znamená dostupnosti toho prostředí pro hasiče a o těch vodních zdrojích. to znamená, aby měli ten dostatek té hasební látky pro to hašení. Když se budeme bavit o připravenosti hasičů, tak ti zase musí mít dostatek těch sil a prostředků pro to, aby byli schopni se s tím požárem vyrovnat. Hmm. Ať, už je to dopra ať už je to vlastně automobily, uh, cisterny, vlastně, které, hmm. které hasí, nebo, nebo potažma letecká létec technika. A existují třeba nějaké zábrany, které by se umístily do lesa a přesně by se následně oheň nedostal. Napadá mě něco jako je protihluková bariéra nebo protipovodňová stěna. Uh, existují takzvané protipožární pásy, které se uh, například třeba v Polsku využívají uh, pro rozdělení nějakých velkoplošných stejnověkých porostů, typ takové porosty, které vznikají právě třeba po lesním požáru uh. nebo po kůrovci, to znamená velká plocha, která má předpoklad toho, že tam bude ten porost relativně ve stejném věku. Tak používají se protipožární pásy, který zase, pokud mám protipožární pás, který má šířku několika metrů, představte si uh, pás uh, třeba 5 5 metrů, hmm. kde je odstraněn veškerý nějaký drobný materiál, případně se třeba mulčuje ten prostor a tak dále, tak to jsou prostory, které jsou mi schopné zastavit ten pozemní požár. V okamžiku, kdy chci zastavit třeba korunový požár, hmm. tak ten pás už musí mít čířku třeba 50-70 metrů, což už v našich Aha. podmínkách není to už úplně hmm. Takže základ základ je vlastně vytvořit uh, alespoň ty protipožární pásy na zastavení toho, toho pozemního požáru. Ale v okamžiku, kdy máte dostupnou cestní síť, kdy udržujete tu cestní síť, máte v tom prostoru, v tom lese nějakou vodoteč, nějakou nějakou řeku, tak vlastně vytváříte ten protipožární pás přirozeně. Mm -hmm. jen, jen vlastně stačí využít využít to, to, co už v tom lese máte, a trošku to upravit, trošku líp to udržovat, abyste si vytvořili ten protipožární pás. Mm -hmm. Tak to máme prevenci. Teď ale nějaký nezodpovědný turista půjde lesem, zahodí nedopalek nebo třeba něco skleněného, to může sloužit společně se slunečními paprsky jako krásná rozbuška, vznikne nám požár. Tak kromě toho, že samozřejmě, když to budeme svědky, měli bychom volat hasiče a ty se budou snažit zabránit šíření požáru, tak jaké jsou ty taktiky? Jak vlastně pomáhají třeba i moderní technologie hasičům při tom hašení? Tak, když si to vezmeme obecně, Dochází teda k zahoření, nějaký člověk, někdo to spozoruje, nahlásí, nahlásí vlastně tady tuhle událost na hasičům, na takzvané operační informační středisko, která tu, tu informaci přijme a vlastně na základě nějakých indicí od toho oznamovatele vysílá pomocí nebo na základě požádního poplachového plánu hmm. určité množství vlastně hasebních jednotek. A hasiči přijedou na místo a začnou zahájit hašení. V okamžiku, v okamžiku, kdy jim třeba chybí voda, tak už musí vlastně, protože jedou jedou s z nějakou, z nějakou zásobou vody. kterou Jasně, mají s sebou cisternu. Mm. Ale v okamžiku, kdy ten požár je větší a, a jede, a vlastně nemají dostatek té vody, tak už musí, musí zahájit vlastně uh, tu dopravu vody na to požářiště. Obecně to jde rozdělit tak, že rozeznáváme takzvanou protipožární obranu, to znamená v okamžiku, kdy mi na to požářiště přijedou hasiči a není jich ještě dostatek, uh, tak probíhá třeba nějaký průzkum terénu, průzkum toho požářiště a vlastně ten velitel zásahu, který je vždycky tím rozhodujícím článkem hmm. uh, toho daného zásahu, tak uh, se rozhoduje o tom, o té taktice, jakým způsobem bude ten požár hasit. V okamžiku, kdy mám na tom požářišti už dostatek sil a prostředků, tak volím vlastně požární útok, to znamená, že už reálně se snažím zastavit šíření toho požáru na základě té taktiky, kterou jsem si zvolil, hmm. ať už je to frontální útok, ať už je to vlastně útok obchvatem a tak dále. Jsou hmm. to, to takové základní techniky. To zní taktiky. trochu jako vojenské taktiky, ale ono asi si umíme všichni přesně, představit, jak je to tak. myšleno. Hmm. Jo, vždycky závisí na, na veliteli zásahu, který rozhodne o té taktice. Velitel zásahu samozřejmě může vyhodnotit, že ten požár nezvládne, může si uh, zavolat o. Větší množství jednotek hmm. může požádat vlastně uh, výpomoc, leteckou techniku a tak dále. Vše závisí na, na veliteli toho zásahu. Jakým způsobem proti tomu tomu bude zasahovat. A používají se třeba ty moderní technologie. Teď mě napadají drony. To je poměrně hit teď. tak ti se využívají? Určitě. Uh, drony jako takový jsou oboc, uh, obrovským pomocníkem už i teďka, co se týče hašení požáru, co se týče právě monitoringu hmm. toho terénu, uh, kdy za velmi krátkou chvíli dokáží vlastně obletět ten daný, daný prostor. Velmi hojně se právě uži, využívali v tom českém Švýcarsku. Pomocí termokamer jsou schopni vlastně hledat skrytá oniska to, toho požáru. Takže moderní technologie vstupují tady do toho procesu velmi výrazně a poskytují další množství informací pro toho velitele zásahu. Aby se správně rozhodlo mm. v oblasti té taktiky zdolávání toho požáru. Takže ano, určitě, určitě moderní technologie jsou vítány a čím víc uh, jich hasič má k dispozici, tím je to vlastně pro ten zásah samotný lepší. Mm. Když se tedy požár podaří následně dostat pod kontrolu, tak tím to asi rozhodně nekončí. Jak se vlastně zabraňuje tomu, aby se situace zpět uh, nezhoršila, aby se to podařilo dohasit? Uh, využívá se právě toho monitoringu, ať už uh, vlastně člověk, který ten hasič, který v tom prostředí toho požářiště, je a prochází vlastně ten daný prostor termokamerou a hledá ty skrytá ohniska. V případě těch větších požárů, je právě, se právě využívá těch dronů, který, který dohledávají ty skrytá ohniska. Což jsou, představte si, nějaký doutnající místa, nebo nemusí i doutnat, prakticky nejsou vidět. Hmm. Jsou to žhavá místa třeba v, v kořenech stromů, v nějakých vyhnilých pařezech, v vyhnilých stromech, které vlastně nejsou vidět, ale můžou zase způsobit to obětovné hoření, když se vám takový požár vlastně dostane zpátky na plochu, na plochu, která třeba nehořela tak může docházet k opět zapálení vlastně toho, toho lesa, takže, hmm. takže určitě dohledávat skrytá ohnízka, dohasit skrytá ohnízka. Jak je vlastně, vy jste teď zmínil totiž, že jsou samozřejmě ty skrytá ohniska, hmm. nejsou viditelná hoření na místě, tak jak dlouho je potřeba to místo monitorovat, aby opravdu s klidem jsme si mohli říct, teď už je to zažehnáno? Podle, podle našeho výzkumu, když jsme zkoumali vlastně dobu vyhasínání a, Lestu, to znamená popálení klestu, tak zhruba pět dní je opravdu ta plocha natolik žavá, nebo to, to, mm. to žavé místo je natolik, natolik žavé, že může dojít k opětovnému zapálení. Takže minimálně těch pět dnů, samozřejmě u těch rozsáhlejších požáru klidně ještě, ještě více, mm. jistota, jistota je jistota. Rozumím. A co pak tedy dělat pro obnovu? Nechat to na přírodě nebo pomoci? Jak dlouho vlastně třeba trvá tomu ekosystému, než se tak nějak vzpamatuje, aniž by mu člověk pomáhal? Vždycky závisí vlastně na tom daném stanovišti, v jakém režimu vlastně funguje. v běžném hospodářském lese samozřejmě dojde k zalesnění, k umělému zalesnění. Může se využít i přirozená obnova, ale většinou je to kombinace, minimální kombinace vlastně tady těch dvou, dvou způsobů způsobů obnovy, mm, mm. to znamená uh, ten, po, ten požár jako takový uh, té ploše a samozřejmě prospěje. V, té, v uvozovkách mm. toho, toho té schopnosti vlastně uh, zalesnit ten prostor, to znamená, že se tam vám ta plocha vyčistí a to zalesnění je jednodušší. Uh, v případě těch dvě zásahových zón, tak opět uh, je to v podstatě prospěšná věc. uvozovkách úvozovkách prospěšná věc, když, když pomíneme veškeré ty problémy, které s tím, s tím vznikají. Když vezmeme jenom ten, ta, ten, faktor toho, té přírody, nebereme vůbec potaz nic dalšího, hmm, hmm. tak té přírodě je to úplně jedno, že zhořela a příroda vlastně se obnoví sama. To znamená, že dochází k nalétání toho daného prostoru vlastně tím, tím semeným materiálem, těch nejčastěji těch pionýrských dřevin. Obnoví se, obnoví se ty lesy, ale samozřejmě musíme brát v úvahu to, že v okamžiku, kdy máme na tom místě dospělý porost a necháme ten porost přirozeně se vyvíjet, to znamená, že projdeme přes ten proces těch pionýrských dřevin až po ty po tzv. klimaxové dřeviny, tak to trvá stovky let, 150, mm. 200, i klidně více let, v závislosti vlastně na stanovišti. Takže vždycky je to, vždycky je to závisí na, na tom managementu mm. toho, toho daného prostoru a taky na, na zásobě vlastně toho semeného materiálu. Hmm. Vy jste zmínil, že pokud by se jednalo o řekněme, soukromý pozemek, tak se následně zalesní. E, jsou už e, lesníci, řekněme, poučeni v tom, abychom neustále nevysazovali smrky, které sice ano, patří do naší krajiny, ale ne v takové hodné míře, jako je tady máme, nebo stále se ty holiny e, zasazují smrky? E, jsou určitě poučení. E, ta, ta strategie toho lesního hospodářství určitě cílí na to, aby jsme a, ty lesy měli pestřejší, aby jsme na tom smrku nebyli, nechci říct tak závislí, ale aby jsme a, dokázali využívat i jiné dřeviny. Na druhou stranu musíme si říct, že smrk jako takový vždycky budeme potřebovat, vždycky to bude naše dřevina, která svý, svým růstem, svojí opracovatelností, univerzální využitelností vlastně bude pro naše lesy potřebná. Ale uh, musíme se naučit jít pěstovat vlastně ve smíšených porostech, ve hmm. směsích, to znamená doplnit to o další dřeviny, tak aby v případě třeba nějakého problému, co se týče kůrovce, nezůstaly holiny, ale zůstaly, zůstaly vlastně nějaké proředěné porosty uh, z jiných dřevin. Hmm. Vy jste i zmiňoval, jestli si dobře teď vzpomínám, že i hličnany i navíc lépe hoří, je to tak? Přesně tak. Hmm, hmm. Co je potřeba vlastně sledovat a kontrolovat při té obnově toho lesa nebo toho stromového porostu? Jsou tam nějaká zásadní kritéria? Tak jedním, jedním negativním činitelem je určitě zvěř, která velmi ráda okusuje právě ty ty mladé, mladé sazenice a, a zejména těch, těch lístnatých dřevin, protože Prostě jim to asi víc chutná. Takže určitě určitě musím zajistit uh, to, aby mi to, ten, ten daný obnovený prostor, aby mi zvěř vlastně nelikvidovala. A samozřejmě uh, musím zajistit uh, tu péči v tom slova smyslu, že když vysadím 50% smrku, 50% buku, tak musím zajistit, aby mi za 10 let jsem tam měl zhruba tady tenhle poměr a neměl jsem tam 90% smrku a 10% hmm. buku. Takže uh, základem je výchova, základem je péče, péči o ten uh, vlastně nově vznikající porost s tím, že dosáhnu vlastně toho stanoveného cíle, že budu mít třeba tu, tu smíšenou skladbu mm. 50 na 50. Mm -hmm. Jak je to vlastně se škodami po požárech? Jsou zásadnější, ty ekonomické, nebo spíš ty ekologické. Asi jak kde tady předpokládám? Určitě jak jde. Když si vezmeme požár dospělého lesa, požár vlastně dospělého zdravého lesa, tak ty dřeviny ve většině případů nebo nebo částeč, v částečném množství případů vlastně budou usychat, budou budou nějakým způsobem poškozeny. To znamená, že dojde k vytěžení toho porostu, ale ta dřevní hmota vlastně za takovou ztrátu neutrpila, To znamená, že že v okamžiku když se z toho udělá nějaký řezivo, tak to vlastně nejde moc poznat, pokud, pokud hmm. nějak ten, ten daný jedinec fatálně neohřel. Takže tady ta ztráta je spíše z toho ekologického hlediska. Na druhou stranu, když si vezmeme třeba nově zalesněnou kalamitní plochu, která má 25 hektarů, vy jste ji při, ob, uměle, uměle obnovili, dali jste tam desítky tisíc sazenic a taková plocha vám zhoří, tak tam vlastně ten problém je hlavně ekonomický, kdy dochází, dochází vlastně ke zničení. Stejně, stejně tomu tak je v těch mladších porostech, to znamená, že vlastně vy přicházíte o ten přírůst, o to, co by vám do budoucna v tom porostu ne, narostlo. Ne, ne. Takže obecně asi lze říct si, že čím starší les, tím je ta ekonomická ztráta. Nižší, hmm. Na druhou stranu ta ekologická ztráta je vlastně zase nejvyšší uh, v těch nejstarších postech. Hmm. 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 Kdy se dá zjistit o požáru? je to už uh, třeba při tom samotném hašení, nebo právě až při tom odkýzení škod. Um, Ohnisko požáru nebo vyšetřování, příčinu, myslím, ano, vyšetřování příčiny požáru se zjiští z pravidla 24 hodin denně denně po požáru, případně v okamžiku, kdy vám vlastně vyhasne ten, ten daný prostor. Je to i z toho důvodu, že, že k dohledávání ohnísek, k dohledávání příčin vzniku požáru často figurují i psy, který by samozřejmě došlo k popálení vlastně tlapek hmm. toho daného jedince, takže, takže požářiště musí být vyhasnuté. A probíhá to tím způsobem, že se vlastně na základě uh, nějakých zkušeností už, uh, už těch vyšetřovatelů jsou schopni třeba uh, vyhledat prostor 10x10 metrů, odkud se vlastně ten hmm. požár začal šířit, na základě právě informace o větru, o, o vlastně topografii toho terénu. A tady už nastupují ti psy, který, který jsou vycvičení uh, třeba na nějaké teď těkavé látky hmm. a jsou hmm. schopni vlastně dohledat přímo to, to požářiště nebo to ohnisko. A tu příčinu, v okamžiku, mm. kdy kdy a ten pes tam vlastně identifikuje nějakou těkavou látku, benzín, nebo mm. něco takového, tak je většinou Jasné, že jde o žářství. Mně mm. mm. právě napadlo, než jste zmínil ty těkavé látky, jestli tedy opravdu ten pes je schopen najít i ten nedopalek a podobně, ale u těch těkavých látek tomu samozřejmě rozumím. Určitě, tam, určitě mm. je schopen najít uh, malé věci na velkým prostoru, mm -hmm. přišli při jsou tady na tohle vycvičení a, mm. a Mám pocit, že, že jsou schopni identifikovat, co se týče těch tíkavých látek, tisícinu miligramů té, té dané, dané látky. Takže tak to opravdu, je opravdu kapička. Opravdu, hmm. opravdu malé množství. My jsme v úvodu mluvili o požáru v Českém Švýcarsku, který byl poměrně rozsáhlý. Ovšem, to může být třeba pohled lajka. Jak to vnímáte vlastně vy jako odborník rozsah této kalamity? Byl to velký požár? A v podmínkách střední Evropy to byl naprosto abnormálně veliký požár. Požár, který vlastně v našich podmínkách nebo v podmínkách střední Evropy prakticky nemá obdoby. Na druhou stranu, v porovnání s požáry, které známe z Jižní Evropy, z Francie, to byl požár běžný, mm. ale ale v našich podmínkách to bylo něco mimořádného a něco, co si myslím, že jen tak znovu nezažijeme. Mm. A co ukázal vlastně ten požár? Jsme na podobné situace připraveni? Určitě nám ukázal uh, ta slabá místa uh, v okamžiku nebo v, v rámci fungování těch, těch bezásahových zón, a že jsou to místa, které jsou z hlediska toho, toho lesního požáru a velmi ohrožená a jsou schopná vlastně tou intenzitou se vyrovnat tím těm, třeba tím nejnebezpečnějším požárům, který známe právě z té Jižní Evropy. A ukázal nám spoustu rezerv, co se týče hašení lesních požárů, ukázal nám slabá místa Uh, co se týče třeba letecké techniky a tak dále. Takže uh, spoustu věcí nám ukázal, které děláme špatně, nebo nedělali jsme. Jdou dělat dost... lépe takhle. Jdou dělat lépe, přesně tak. A uh, dal nám spoustu informací, jak se z toho poučit a věřím, že, že se z toho už teď poučujeme a děláme vše proto, aby jsme na takový lesní požár byli připraveni a obecně vlastně tu protipožární ochranu těch lesních porostů nebo obecně té, té volné krajiny dostali zase na vyšší úroveň, než, než tomu bylo doposud. Hmm. Teď tam asi předpokládám, že to myslíte i legislativně, tedy aby se tomu začali věnovat i, řekněme, přesně, politici. A... Přesně tak. Hmm. Určitě, celá určitě, společnost. Le legislativně a je to základ. jo, bez, hmm. bez legislativy vlastně nikdo nic neudělá. Pokud to budeme mít ošetření legislativně, tak pak to máme nějakým způsobem právně vymáhatelný a můžeme hmm. se o to opírat. Dobrovolně si myslím, že že to bude pár nadšenců, pár jedinců Rozumím. pár, pár hmm. lidí, kteří, kteří tohle budou respektovat, ale ta legislativa je samozřejmě základ. Hmm. Jaký bude dlouhodobý dopad na přírodu a třeba i zvířata v Českém Švýcarsku po tom požáru. Příroda se z toho zpamatuje, jak už jsem říkal, hmm. Národním parku jsem nebyl, teda od, od Lenského podzimu, ale věřím, že teďka už se a, Národní park zelená, takže příroda se z toho zpomatuje. A, jak už jsem zmínil, tak přírodě je to jedno, že hořelo a nějakým způsobem se nastartuje zase, zase znovu. A, co se týče zvířat, tak spoustu drobných živočichů určitě zahynulo. To, o tom se nemluví, kolik a, druhů hmyzu, obratlovců a, v tom, v tom daném no. požářišti zahynulo. Narušil se ten jejich ekosystém, to znamená, Uh, on už byl narušený tím t -t -tou kalamitní plochou hmm, nebo tím, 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 uh, tím zničením toho porostu uh, tou kalamitou, ale samozřejmě zase uh, ty běžné migrační trasy té zvěře byly zlikvidovány, uh, ten jejich přirozený ukryt a tak dále. Takže, takže určitě je to problém uh, pro tu zvěř jako takový, i zvěř se s tím naučí žít. Příroda si s tím poradí. Nejhůř to vlastně vycházíme my, jako lidé, kteří, hmm. kteří prostě do Národního parku jako takového budou jezdit a, a neuvidí tam ty lesní porosty, který, na které byli zvyklí. Hmm. A, a to dané území tím tím bude trpět, samozřejmě. Hmm. Pojďme teď trochu na pohled z druhé strany a pojďme se bavit o vlastně cíleném využívání požáru, protože děje se tak například i v boji proti kůrovci. Používají to například v Kanadě, jestli se nepletu. Je to použitelné u nás? Není. Jak už, jsem, jak už jsem říkal, jakýkoliv management, požární management, který využíváme, nebo který se využívá třeba v Severní Americe, využívá se v Jižní Evropě v rámci kontrolovaného vypalování, to znamená likvidace vlastně toho, toho paliva na tom povrchu té lesní půdy, toho hořlavého materiálu, tak nejsme schopni používat v našich lesních porostech. A to hlavně z toho důvodu, že vlastně ty, ty naše dřeviny nejsou schopny ten, ten požár zvládnout, ten oheň zvládnout. A dochází k uhynutí těch jedinců, dochází ke stresování těch jedinců, mm. což třeba není případ některých druhů a, borovic ze Severní Ameriky, který vyloženě ten oheň vyžadují pro například rozmnožovací strategii. Ale v našich podmínkách, u našich, našich běžných hospodářských dřevin to využívat nemůžeme. Mm. A v okamžiku, kdy takovou techniku použijeme, tak vlastně škodíme tomu, porostu, který na tom daném stanovišti je. A taková, taková věc prostě u nás nejde využít. Jsem schopený akceptovat například při udržování bývalých vojenských prostorů těch dopadových ploch, kdy právě tím častým zahořením se tam vytvořila nějaká speciální fauna, flora, tak to jsem ještě schopen akceptovat kontrolovaný vypalování tady u těchto míst. Hmm. Od lidí, kteří to kontrolované vypalování umí mají s tím zkušenosti, ale to je jediný prostor, kde by se dalo uvažovat uh, mm. kontrolované vypalování v našich podmínkách. Opravdu jiný jiný, jiný prostor nelze, nelze použít, ale si obzvlášť. Mm. Mě zaujalo, že jste zmínil, že Borovice využíváte ten oheň k rozmnožování. Mohu se zeptat jak, jestli to. Uh, existují druhý, druhý Borovic. Uh, nebo i dalších stromů, které nazvám, nazýváme takzvaně serotiní. To znamená, že jejich, jejich šišky nebo semený materiál, který je v šiškách, tak si udržuje klíčivost i několik desítek let a právě čeká až na Aha. ten požár. A ta šiška se otvírá až v okamžiku zvýšených teplot, to znamená právě vyprodukovaných tím požárem. Uh, nebo když si například vezmeme sekvojovce obrovské, jestli znáte ten Národní park sekvoja v, v Severní Americe, tak právě uh, vlastně stavbou uh, borky, uh, kůry to, toho sekvojovce, tak uh, ten sekvojovec je schopný odolávat tomu požáru a proto byl schopen vlastně narůst do takových rozměrů, protože v rámci uh, těch tisíců let, kdy rostl, mm. tak neustále byl poškozován Uh, nebo nebyl poškozován těm, mm. těm, těmi lesními požáry, na druhou stranu ty, ty konkurenční dřeviny vlastně byly a proto byl ten sekulovec schopen dorůst do takových rozměrů. Je to, je to hlavně uh, o kůře o oborce která vlastně je izolantem uh, toho, těch vodivých látek mm -hmm. uh, a čím tlustější vlastně a čím tlustější ta borka je, tím ten, uh, ten daný jedinec je odolnější mm. proti působení toho požáru. Takže to funguje podobně třeba jako asbest? Když to tak vezmu, že to izoluje zkrátka. Přesně tak. Hmm, hmm, přesně hmm. Tak. Uh, Vy jste už trochu teď zmínil otázku, chtěl jsem se zeptat na kontrolované vypalování porostů. Uh, je to tedy podle vás bezpečná metoda? Vy jste už zmínil, že možná v některých prostorech jste schopen to akceptovat, ale uh, obecně byste to teda asi nedoporučoval. Ve střední Evropě bych to určitě nedoporučoval a v jiných částech světa, kde to uh, použitelné je, uh, zmínil jsem Severní Ameriku, musím zmínit třeba Jižní Evropu, kde se právě vypalují takový keřové porosty, které vlastně nejsou produkční. Jsou to vyloženě prochy, které neslouží produkci nějakého, nějakého materiálu, ať už, ať už dřeva. Takže tam to použitelné je a je nutné říci, že vždycky to musí dělat lidi, kteří to umí, kteří s tím mají zkušenosti. Vždycky musí mít plán B. V okamžiku, kdy se něco pokazí, hmm. tak musí vědět, co mají dělat. A v tomto případě to je použitelné a lze to doporučit, ale hmm. jak znovu, znovu opakuju, ve střední Evropě prostě ne, ne, ne. Je to s velkým vykřičníkem, chápu. My se tu celou dobu bavíme o požárech, ale vy jste odborník vlastně na veškeré abiotické škodlivé činitele. Neohrožuje tedy naše, lesy je víc než například požáry, vítr, povodně nebo nějaký jiný činitel? Je tomu přesně tak. Tím nejškodlivějším abiotickým činitelem zůstává stále, stále vítr mm. a myslím si, že do, i do budoucna prostě bude dominovat, co se týče množství škod, které nám ročně napáchá. Co se týče sněhu a dalších faktorů, jako jsou laviny, sněhová pokrývka, to znamená nějaký, nějaký mokrý sníh, námraza, ledovka, tak to jsou všechno věci, které jsou, se vyskytují třeba lokálně mm. a v malém měřítku. Hlavní, hlavní je ten vítr, který který nám způsobí nejvíce problémů doprovodu s, s kůrovcem. A pak jsou ty další, jako samozřejmě. jsou požáry mm. a tak dále. Mm -hmm. Tolik můj dnešní host, inženýr Roman Berčák z fakulty lesnické a dřevařské, se kterým jsme probrali téma lesních požárů. Díky moc za veškeré informace a v budoucnu třeba někdy opět na viděnou. Já taky děkuji moc za pozvání a mějte se pěkně na A samozřejmě se loučím i s vámi diváky a posluchači našeho podcastu Plného života v České zemědělské univerzity.